Korsika. Čtvrtý největší ostrov ve Středozemním moři. Kromě křišťálově čistého moře a nádherných pláží zde najdeme hory a téměř nedotčenou přírodu. A to je to, co nás sem přivedlo. Napříč celou Korsikou od severu k jihu prochází jedna z nejslavnějších dálkových turistických tras celé Evropy. GR20. Je 180 km dlouhá a prochází 2,5 tisícovými horami. Kolem divokých kaskád, malebných ledovcových jezer a obřích zkroucených borovic. Díky tomu je Korsika často označována jako ostrov krásy a vůně nebo perla Středozemí. Pojďme si tedy tuto trasu společně projít a zjistit, proč je označována jako nejtěžší dálková turistická trasa celé Evropy. Naše cesta začíná v městečku Calenzana na severu Korsiky. Abychom se dostali na začátek stezky, musíme se nejprve proplést spletitými uličkami. Cílem první etapy je Refuge di Piobu. Hned na úvod nás čeká stoupání z nadmořské výšky 250 metrů do 1500 metrů nad mořem. Easy peasy. Stezka prochází spalenou oblastí a stoupá dále od civilizace. Cestu nám kříží popadané stromy, které se s těžkými batohy jen obtížně překonávají. Do toho nám za zády duní pomalu se blížící bouřka. Během výstupu nás obklopují krásné výhledy na okolní hory. Je horko a cesta začíná být čím dál více náročnější. Bouřka za námi o sobě dává stále vědět, zatímco my neohroženě stoupáme k sedlu Boka Saltu. Bouřka ustala a zprvu krásné výhledy se začínají halit do mraků valících se přes vrcholky hor. Dále se nám představuje skalnatý terén. Podél skalních stěn postupujeme pomalu a s rozvahou. Ladně překonáváme skalnaté převisy a postupujeme dále po hřebenech. Dostáváme se k prvnímu úseku na trase, pro jehož překonání je potřeba řetězů. Konečně přicházíme do tábora Piobu. Stavíme stan a připravujeme se na další den. Druhý den staváme brzy ráno. I přes lehký noční déšť a varování místních správců tábora před špatným počasím vyrážíme na druhou etapu. Takže je 7:45 a míříme do Karozy. Cesta bude náročná jako včera. Už teď tady jsou pěkný kameny. Ale je to super. Tady má pršet, ale zatím to tak nevypadá. Zatím jsou krásný výhledy a myslím si, že snad ani pršet nebude. Tak v Karoze čau.
Cesta začíná mírným skalnatým sestupem. Před námi je výstup po strmé skalní stěně na vrchol hřebene. Brzy dosahujeme vrcholu a užíváme si výhledy na vrcholky Korzických hor. Stoupání pokračuje podél hřebenu. Stezka se klikatí nahoru a dolů. A občas se přidává i lezení úzkými soutězkami, které je s těžkým batohem celkem obtížné. Na konec etapy nás čeká ostrý sestup do tábora v Karozu. Cesta dolů je nepříjemná, vede korytem, kde je spousta suti a jednoduše sklouzne noha. Takže právě se blížíme do druhého tábora, máme za sebou druhou etapu, asi 800 metrů pode mnou je kemp. Dneska to bylo z kopce do kopce, nohy bolej, ale teď odpočinem, postavíme stan, budeme studovat mapu na třetí etapu, která nás čeká zítra. Tak zatím. Po příchodu do tábora stavíme stan a sbíráme síly na další den. Právě vyrážíme na třetí etapu z Karozy do Aska, tak uvidíme, co si na nás GR20 připravila na dnešek. Po krátkém sestupu lesem od tábora Karozu přecházíme po vratkém vysutém mostě, kde stezka začíná opět stoupat po kluzkých skalních úsecích. Jsou zde opět řetězy pro bezpečnější překonání skalních stěn. Stezka se line údolím podél potoka a obklopují nás vršky hor. Pokračujeme dále po červeno-bílých značkách GR20. Pomalu postupujeme výš a výš po kamenitém terénu, do nadmořské výšky asi 1900 metrů nad mořem. Takže po 2 hodinovém výšlapu jsme v sedle, máme tady krásný výhled a dáme sváču a budeme pokračovat někam tam nahoru. Doplníme tekutiny. Dáme kopečku. Je to bomba. Dále traverzujeme podél hřebene do dalšího sedla Boca di Stagno.
Odtud je vidět náš dnešní cíl, Skiareal Ascot. K němuž vede strmý a náročný sestup s asi 2000 metrů nad mořem. Tak, právě přicházíme do Aska, máme za sebou třetí den, třetí etapu a dneska docela v dobrým čase, ale slušný převýšení teda bylo to do kopce, ale zase z kopce zase jako na opačce, v podstatě jako včera, ale dneska to bylo trošičku přijatelnější. Tak jo, jdem do kempu, postavíme stán, dáme dlabanec a odpočineme a připravíme se na čtvrtý den, na čtvrtou etapu. To je zatím čus. Máme čtvrtý den, čtvrtou etapu. Je cílem dojít do chaty Tigietu. Dneska nás čeká jedna z nejnáročnějších etap celý GR20. Takže uvidíme, jak to bude fyzicky a psychicky. Jinak dnešním cílem je výstup na Monte Cinto, nejvyšší horu Korsiky. Tak, jdem se na to podívat, jaká je to cesta. Pokud se na stezku vydáte stejně jako my z Calenzány, čtvrtá etapa je ve znamení výstupu na nejvyšší bod Korsiky, Monte Cinto. Svým převýšením a terénem je proto jednou z nejnáročnějších etap celé GR20. Hned z kraje čelíme několika strmým výstupům, při kterých se opět neobejdeme bez řetězů, které nám při překonání prudkých skalnatých stěn neuvěřitelně pomáhají. Skaly na chvíli střídá sypký štěrk a kameny, po nichž je cesta neméně náročná a pomalá. Dnešní etapa je celkem záživná, ale zase na druhou stranu docela zábavná. Je tady hodně úseků, kde se leze a vlastně převážná část dneska, aspoň teda od rána, vede vlastně po skále asi něco v tomto smyslu. Jo, takhle vlastně až nahoru a za ten cíp se musíme vydrápat. Jsem vyčerpaný, ale je to super. Konečně dosahujeme nejvyššího bodu Korsiky Monte Cinta, odkud máme výhled téměř na celý ostrov.
Dále nás čeká klesání do tábora Tigetu. Ty sestupy jsou tady víceméně jednolitý, prostě je to štěrk, suť, prostě sype se to, droží se to pod nohama, špatně se potom jde, hlavně pomalu, jsou z toho pěkný puchýře, takže žádná sláva to není. Takže vyrážíme z tábora Tigetu a dneska míříme do Citulu de Mori. Měla by to být etapa méně náročná než ta včerejší, tak uvidíme, jaká bude. Začátek etapy vede lesem. Skrze stromy se občas naskytne pohled na vrcholky hor a do zalesněného údolí. Ani v této etapě na sebe skaly nedají dlouho čekat a po chvíli už opět lezeme po strmých stěnách. Postupujeme pomalu do sedla Boca Fuginale v nadmořské výšce 1900 metrů nad mořem. Je horko a před slunečními paprsky se není kam schovat. Po dosažení průsmyku traverzujeme do Citulu de Mori, kde jsme měli dnešní etapu skončit. Jelikož jsme ji ale zvládli celkem rychle, pokračujeme dále do tábora v Castel de Vergio. Cesta pozvolně klesá do údolí, vede kolem potoků a mohutných borovic. Dále stezka vede lesem, ten je pod ní na slunci příjemným osvěžením. Cesta byla docela v pohodě, asi 2 kilometry, kdy to bylo furt do kopce brutální, lezli jsme po skalách na sluníčku ještě docela vyšťavující, ale jsme tady a můžeme sbírat síly do dalšího dne. Dnešní noc jsme strávili v kempu de Vergio a budeme pokračovat do Mangánu. Že dneska pokračujeme do Mangánu, ale chtěli bychom to zkusit natáhnout až do táboru Petra Piana, ale uvidíme, protože docela je to dlouhá náročná etapa, tak uvidíme, kam dojdeme. Tak se na to jdeme podívat. Na zdraví. Tak, první část dnešní etapy by vlastně měla být po nějaký takovýhle stezce, což je úplně super, že to není po skalách a po kamenech, že člověk může trošku odpočívat. Pač ty kameny byly teď poslední dny furt, je tohle příjemná změna.
a uvidíme, jak to bude po zbytek etapy. Obklopení horami pozvolna stoupáme na hřebeny. Cesta je lemovaná skroucenými borovicemi a křovinami. Po cestě se zastavujeme u jezera Lagdenino, které se nachází v nadmořské výšce 1743 metrů. Jeho plocha je 6,5 hektarů a jeho hloubka 11 metrů. Oblast kolem jezera je bažinatá. Kolem se volně pasou krávy a koně. Takže tohle bylo jezírko Lagdenino a teď pokračujeme vlastně dál na Refuge Manganu, kde si zůstaneme, uvidíme, jaký bude čas. Ale cesta je krásná, takže jdeme na to, jdeme pokračovat. Právě přicházíme do Refuge de Manganu, kde nakonec dneska skončíme etapu, protože už je po 2 hodině a do dalšího tábora je to ještě 7,5 hodiny, takže už bychom přišli pozdě. Teď tady odpočineme, dáme nějaké jídlo a užijeme si zbytek dne. Vycházíme z tábora Manganu a přes tábor Petra Piana se musíme dostat do tábora v Yondu. Je to docela štreka, převýšení na trase nějakých 800 metrů. Takže uvidíme, jak to vypadá. Dneska trošku chladnější ráno, ale jinak je to fajn. Dnešní den začal rychlým balením, protože v dálce byla opět slyšet bouřka. Stoupáme po kluských kamenech do průsmyku. Bouřka naštěstí mění směr a vzdaluje se od nás. Mraky se protrhávají a konečně se objevují i první sluneční paprsky. Právě jsme překročili sedlo a klesáme a máme úplně neskutečný výhledy teďko
Sice trošku fučí, je chladnějc, ale před náma prostě úplně brutální výhledy. Dále sestupujeme po úbočí hory, protahujeme se škvírami mezi kameny, slaňujeme po řetězech několik stěn, přelézáme skalní převisy Maybe this is these legal. Of you can come here. a klesáme do tábora Petra Piana. Tak právě sestupujeme do tábora Petra Piana, kde dáme oběd, odpočineme trošku, načerpáme síly a budeme pokračovat do tábora Yondu. Tam bychom měli skončit dnešní etapu. Krátkým odpočinku na Refuge Petra Piana zase pokračujeme dál do cílového tábora v Yondu. A po cestě by měly být nějaký vodopády, kaskády, jezírka a podobně, takže by to mohlo být fajn. A ne, když jdeš po lesní cestě a potkáš krávu. O, prosím tě. Po cestě zastavujeme u lagun, kde se koupeme a odpočineme. Horská voda je ledová, ale neskutečně příjemná. A na unavený nohy ideál. Takže máme za sebou 7. etapu. Blížíme se do tábora Yondu. A dneska to byla etapa docela zajímavá. Zase hodně lezení po sestupu ze skal nebo z hor, tak nás čekal příjemný úsek lesem a kdy byla možnost se vykoupat, že to bylo super. Právě jsme vyšli z tábora Yondu a míříme do Vizavony. V noci je strašně fouká vítr, fouká ještě teďkon, je docela zima, ale snad odpoledne zase bouřem. Tak na to.
Vítr konečně ustává a my začínáme pomalu klesat do Visavony. Jak se dostáváme níže, obklopují nás stromky s barevnými listy. Stezka vede kolem lagun a potoků. Míjíme se s několika hikery v opačném směru. Cestou opět potkáváme volně pasoucí se krávy. Opouštíme skalnatou část stezky. Poslední most a jsme ve Visavoně, zpět v civilizaci. Jsme uprostřed GR20. Doplníme jídlo na zbylé dny a ráno opět vyrazíme na cestu. Vycházíme z Visavony, kde jsme doplnili zásoby jídla a míříme do Kapanelu, kde je další tábor. Bacon ze začátku to bylo docela dost do kopce, takže se zahřejeme. Jdeme na to. Opouštíme severní část GR20 a vstupujeme na jižní stranu Korsiky. Jižní část by měla být o něco lehčí než ta severní. Z Visavony je opět nutné vystoupat na hřebeny. Cestu komplikuje silný vítr. Před námi se otevírají výhledy na hory a vidíme také jižní část moře. Dále cesta vede listnatým lesem. Cesta vede krásnou lesní pěšinou, občas kameny a krásně to osýpá. Je hustý, že vylezete z lesa a je tady silnice. Hustý. Brzy přicházíme do tábora v Kapanele. Jelikož máme spoustu času, pokračujeme dál. Pokračujeme z Kapanely dál do Refuge di Verde. A tam asi dneska zakončíme etapu. Kusá, ty vole, docela jo, no, žiletky.
Takže blížíme se do tábora Di Verde. Máme za sebou necelých 27 km. Spojili jsme 2 etapy a zítra budeme pokračovat. Zdar. Vycházíme z tábora Di Verde a míříme do dalšího tábora Fusilu. Uvidíme, jak nám to půjde. Jestli bude cesta jako včera, tak bychom mohli dojít i dál, ale nikam nechvátáme, takže na pohodu. A každý ráno je čím dál větší zima. Citelně se ochladilo od té doby, co jsme přišli na jih. Tak si jdeme se zahřát do kopce a snad vysvítne sluníčko. Na úvod dnešní etapy opět stoupáme lesem na hřebeny. Jak postupujeme, les pomalu řídne a opět přichází na řadu skalnatý terén. Zastavujeme se na chatě Di Prati, kde si na chvíli odpočineme. Prohodíme pár slov s koněm, který se volně pase u našich nohou. A opět traverzujeme po skalách vzhůru vstříc dalším výškovým metrům. Šplháme nahoru Punta della Capella do nadmořské výšky 2041 metrů. Poté opět sestupujeme do údolí, opouštíme skalnatý terén a procházíme lesem, který nám poskytuje ochranu před sluncem. Po krátkém, ale prudkém traverzu klesáme do tábora Ucciolu. Takže přicházíme do tábora Ucciolu, vykončíme dnešní etapu, rozděláme se tam do moři véčů, odpočívat, dneska to bylo náročné. Vycházíme z tábora Ucciolu a míříme do Asinau, je to asi 16 km, podobný terén jako včera, takže uvidíme, jak tam dojdeme. Dnešní trasa vede docela pustinou, šli jsme přes nějaký spáleniště a teď samý vykácený nebo popadaný stromy tady, hřebeny byly lepší. Dneska je strašný hejc. Konečně po 3 dnech přestal foukat vítr. Jak se blížíme víc k moři, tak je strašný hejc teď. Pomalu pokračujeme dál horu Monte Cudine a do nějakých 2134 metrů, pak už bychom měli klesat do Asinau. Dneska je to taky záhod.
Vystoupali jsme na poslední kopec z tohohle hajku. Na poslední kopec GR20. Teď budeme scházet do tábora Asinau. A do Konky. Už je to jenom z kopce dolů. Bylo to úžasný. A ještě to nekončí. Vyrážíme z Asinau do Konky, kde tenhle ten trek končí. Čeká nás 27 km, poslední etapa. Jdeme se na to podívat. Máme před sebou poslední, ale za to dlouhou cestu do Konky. První část trasy vede lesem. Jelikož jsme z Asinau vyrazili časně z rána, není ještě hic. Využíváme toho a postupujeme svižně. Procházíme malou horskou vesničkou Col de Bavela, kde nás překvapuje všudy přítomný turistický ruch, na který nejsme zvyklí. Z Bavely opět postupujeme po kamenitém terénu. Asi si vybavujete, že jsem říkal, že do Konky už je to jenom z kopce. Až tady mi došlo, jak jsem se mýlil a radoval předčasně. Strašný hit. A pořád do kopce zase. Dlouho neměli kopce. Vidíme Konku, konečně. Tadyhle dole. Jak je to za náma. Blížíme se do Konky. Posledních pár set metrů. Bylo to náročný, ale bylo to krásný. Dneska teda přes 10 hodin chůze, nějakých 27 kiláčků. Docela makačka, nohy bolej jako pes. A jsme v Konce. Vítá nás cedule s gratulací o absolvování trailu. Přišli jsme včas, právě odjíždí poslední svoz k moři. Tak to je docela rychlý příchod. Ty vole, to jsem nečekala. Po cestě si vyměňujeme zážitky s ostatními hikery a vzpomínáme na okamžiky, které nás během trailu potkaly. Tak to byla GR20. Plná překážek, krásných výhledů, průzračně čistých lagun a nevyzpytatelného počasí. Ale hlavně to bylo jedno velké dobrodružství. Je to bomba.